obrovské obloučky. Já teď jenom vyspol, já budu kartovat na mě. Thank you.
za tebou zádu. Jo. Díky. Byli by sme o 4 body vidieť. Thank you.
Adam, dík. Tak to sorry. Nevadí, máme
já jsem měl tak 10 defenziv, takže ty. Já jsem měl taky mega moc, ty vole, takový ty tělem, ty vole, jak je bylo.